Zdravím všechny Pokémonové šilence, mé jméno je Houbička, já vás vítám u dalšího videa v Pokémon Brilliant Diamond. Natáčím tohleto video ten další den samozřejmě, jak jinak. To minule jsem to docela pozdě vydala, no nevadí, každopádně vítejte u dalšího videa. V dnešním videu se půjdeme podívat konečně po týmu Galactic, co se tady sákra děje, že jo? Protože tady mám pocit, že mě nepustí. Jo. Aha, jo. Takže ne, do Eterna Forestu se zatím ještě podívat nemůžeme, protože musíme jít sem. Do Valley Fine Works. Aby jsme porazili zdejší tým galaktiáků, protože tady dělá nějakou neplechu, která se nám samozřejmě nelíbí. Našli jsme potion, that's good. A čau kámo, co ty tady děláš? Ano, chci tam jít, protože je tým Galactic, že jo? Chceš se pokusit jít dovnitř? OK, tak jdeme na zápas. Let's go, jdeme zápasit. Dneska budeme hodně zápasit. Protože, že jo, tým Galactic tady dělá nějakou neplechu a my nechceme, aby prostě dělali neplechu. Chceme je porazit, chceme osvobodit tady tu část. Naproti nám je kočka, glemňau. OK. Uvidíme, jestli dneska se nám podaří Turtwiga vyvinout. Bylo by to hodně super. Bylo by to zatraceně skvělý, takže uvidíme. OK. Na Galvinovo celkem jako dáváme, útočíme, dáváme mu nějaký damage, což je fajn actually. Každopádně to vypadá, že Glemňova teda porazíme. Úplně v pohodě. A Glemňov je poražen. Tak, kolik dostaneme XPček, by mě zajímalo. O, moc ne, ještě potřebujeme furt dva levely a bude to trvat ještě chvilku, nějakou dobu. To bude trvat určitě, než získáme to, co potřebujeme. Každopádně jsme získali Works Key. A nejspíš budeme moct jít do... Aha. Nemůžeme jít dovnitř? Proč tam nemůžeme jít? Oh, já jsem vlezla omylem do trávy. Oh, ale nový Pokémon. Že by nový Pokémon do týmu. Jako co si budem růžovej, tak se nachází asi nejčastěji, pak vlastně ten modrej se nachází méně, co jsem tak nějak koukala na internet. Každopádně Všelos, tam jsme dokonce do komentářů psali, ať by jsem si ho chytila, takže proč ne, jdem si ho chytit, zkusíme, doufám, že nebudu muset mu nějak trošku, jo, asi ho budu muset trošku nahitovat, protože očividně tohle nestačí a nebudu ale k tomu používat Turtwiga, protože ten by ho instantně kýknul, takže použijeme Zubata. Ten je nejmenší level, takže by úplně nemusel odrovnat na ráno prostě toho Šelose, že jo. Má jenom o dva levely víc, to je pohoda, že jo. Harden, ok, zvyšuje si defense, that's good. Ok, fine, defense rose, ok. A my dáme... Jo, my moc nemůžeme útočit. OK, zkusíme Astonish, nevím, jestli to něco udělá. Jo, udělá něco málo. Zemní útoky naštěstí nefungují, což je pohoda. No, my budeme muset takhle útočit jen těma malýma útokama asi, očividně. OK, moment, my můžeme dát Super Sonic, což by mělo toho... Jo. Což by mělo toho daného Pokémona confusenout. Zkusíme znova. A ano, je confusen tady, takže má šanci, máme šanci, že se hitne sám. Confused. A pořád požívá Harden, to je blbý, to je blbý. Ok, já bych vlastně možná mohla použít útok jménem Absorb, protože travní útoky na něj jsou mega účinný. Jo, ale stejně to moc neubralo. Jo, a používá furt zemní útoky, což je pohoda, protože zemní útoky na Zubata nefungují, jakož je letající, takže to je pohoda.
Tak, budeme se snažit dál tady prostě se tady jako nějakým způsobem mu ubrat asi, nebo nevím, víte co, můžeme zkusit zase hodit pokeball. Třeba už je vyčerpaný a už nechce dál bojovat, všechno je možný. A je to tak, byl vyčerpaný, už nemohl dál a podařilo se nám chytit dalšího Pokémona do týmu, a to Shellose. OK, jdeme ho dát do týmu. Tak, Shellose máme v týmu, právě jsem ho tam dala, máme posledního, tedy šestého Pokémona už teďka nově, takže pecička, parádička a můžeme se teda vydat dále. Jelikož já nemám klíč a nevím, jak ho získat, tak to bude trošku problém. Já totiž nevím. Tady mě nepustí. Jo. Přemýšlím, kam mám teda jít, jakoby, když nemám klíč. Třeba mi to řekne mapa. Town map. Já musím do Flumatownu. Jo, tady jsme právě. Tady jsme a tady teda musíme najít asi někoho, kdo nás tam pustí nejspíš. A že by tudy, tady nějaké je nějaká možnost projítí. A Team Galactic. Jo. Nazdraši. Už zase vy dva? Nebo to jste jako nebo vy jste někdo jiný, nebo já nevím, jestli jsem vás už potkala, actually. Každopádně, Team Galactic. Grant. Jdeme fightit s dalším pardálem. Tak, máme tady Warmpla. Vždycky zapomínám, že vlastně oni mají i ty hmyzí Pokémony. A dáme tackle. Normálně ho uteklujeme, nemá smysl používat travní útoky na hmyzáky. String shot, to mě akorát zmenší rychlost, mám pocit. Jo. Rychlost. Rychlost útoku. Ale stejně můj Deathwing je rychlej, já poraží Warmpla, takže úplná pohodička. A můžeme jít na dalšího Pokémona. Shinx. Ne, Starly a Badiu dostali level up. OK, já jsem si to spletl s Shinxem, ale nevadí. OK, máme další level upy, to je pecka. A další Pokémon je Silcoon. Co je sakra Silcoon? A... Jo, to je další vývojové stádium. Ahahaha, dobře, switchneme radši Pokémona. Starly by mohla být hodně good proti tomu, protože je zase létající, že? Proč mi tady napadlo, že Silcoon je vlastně ten samý Pokémon, akorát větší stádium? Nevím, absolutně. Každopádně Silcoona tady máme. A jdem použít Wing Attack. Je to tak, prostě letající útoky fungují proti hmyzím hrozně silně. Hrozně silně. A Shinx zůstává level up, to je krása. Tak, Granta máme dan. Co bude dál? Půjde po nás ještě ten druhý, nebo jak to vypadá? Oh, what? Ho, tak tohle jsem actually nečekala. Shinx se nám chce vyvinout. Wow, tak tohle jsem reálně nečekala. Tohle je wow, tohle překvapení i pro mě. A máme Luxia. Luxio, nádhera. Já se jdu změnit teda miniaturku. OK, tak, Luxia, tady máme miniaturku změněnou, máme Luxia, další vývoj stádium Shinxe, elektrický typ. Paráda. Cože? A dost, ty vole, ještě další v evoluce, o můj bože, tak to dobře, OK, OK. Fajn. A máme to tady. Se Starly se stála Starivě.
Tak to je nádhera. No, tak jde, já jdu zase měnit. Ty kokos, to mě podržte. Ok, doufám, že už teda konec, nebo jestli tam budeš něco, tak fakt už nevím. Jo, už je to všechno. Máme naštěstí, takže máme dva evolvy za dnešek, tak to je masakr. Dva vývěny. Jo, a jdeme bojovat samozřejmě i proti tomu druhému, proč sakra ne, že jo? A ten má jenom jednoho Pokémona, koukám, to bude Zubat. Aj, to není dobrý. A dobře, Tardvigu, promiň, nezahraješ si? Jakoby reálně proti Zubatovi tě nepustím, protože Zubat je letající Pokémon a ty bys dostal docela na čočku. Hodíme tam radši Luxia, nového kamaráda vyvinutého. No jo. Tak pojď, Číčo. Sežehnem tu můru. Thundershock! Bum. Bum. Prostě bum. Okej. Okay. A Zubat je pryč. Tak, Shell zůstává level up, což je hodně fajn. Upřímně ani nevím, na jakém stádiu se Shell vyvíjí, což uvidíme asi. Se můžeme potom podívat. Každopádně tohle máme teda hotové. Tady máme týpeček, který nám dá Worksky, což je super. Můžeme se dostat konečně do toho mlýna, nebo co to tam je, nevím. A získali jsme i Honey, Jar of Honey, nebo jako bych chceme-li sklenici medu. Tak. A samozřejmě si ji vodně můžeme potom koupit. Pardon. Tak, můžeme tady samozřejmě nějak proběhnout. Asi hádám, že tady nic nebude, krom tady toho baráku, ve kterým... Toho taky moc není. Flo, mám Meadow, mimochodem mám pocit, že se tady nachází, nebo může najít nějaký Pokémon, ale to nás nezajímá, my jdeme rovnou do toho... do toho baráku, co potřebujeme, na který jsme potřebovali ten klíč. Přesně tak. Vyrážíme tudy. Jejda. Do Vile Fireworks, kde můžeme konečně použít klíč Worksky. Ano. Let's go, jdeme dovnitř, tohle chci. Chci ještě dát, tohle chci udělat ještě v tomhle tom videu. Nazdar! What? No way! Kde jsi vzala klíč? Kam zráš? Srabe! OK. Tak jdeme dál, jdeme na to. A budeme tady samozřejmě fajtit s dalšíma klaťákama. Dneska si chci vyvinout další Pokémony, takže jdeme na to. Galaťák číslo 1, Kaskoon! Oh no, už zase tady ten... Jo, samozřejmě, bude používat jenom Harden, klasika. Hmyzí Pokémon jsem chtěla říct, děkuju, tak dobrý, už jsem si vzpomněla. Samozřejmě my budeme používat jenom Tackle, protože... Nic jiného vlastně jakoby nemáme co použít na toho Gaskuna, co by mu ubíralo. Takže samozřejmě on si bude zvyšovat furt defense a já budu furt útočit. A takhle to bude furt dokola. Samej Harden, protože je to Gaskun. Actually je vtipný, že vlastně v každém Pokémonu, jakmile proti mě někdo má prostě Pokémona, který se zakuklí, ať je to Gaskun, Metapod, a já nevím, co ještě dalšího, tak vždycky ten Pokémon má jediný útok a to je Harden. I když se jakoby ten Pokémon musel z něčeho vylíhnout a to něco by mělo mít i jiný útoky. Což je právě zvláštní, že všichni umí jenom Harden. Mě úplně jako, úplně mě to jako udivuje. Každopádně Zubat má 10. level a Mean Look se naučil, což je úplně tak nějak k ničemu zase, ale dobře. Pro mě je to k ničemu, OK? Tak, máme tady dalšího, jdeme na dalšího. Nazdárek, zárek, kámo.
A jdeme porazit dalšího Galaktáka. Ten má dokonce dva Pokémony. A první je zase Varmpo. Ježíš Maria, zase ten hmyzí Pokémon. Já se upřímně přiznám, já moc hmyzí Pokémony nemusím. já se oficiálně přiznávám, že hmyzí Pokémony fakt moc nemusím. Že mi přijdou naprosto zbytečný. I klidně by jsem i řekla. Jo, jsou výjimky, jsou samozřejmě výjimky, že třeba takovej Heracross se mi líbí třeba, nebo no, Turtwig má level up, nice. Nebo kurz. Nechci kurz. Teď mě nenapadá žádný jiný mizí Pokémon, ale jako jsou výjimky samozřejmě. Glemňau, nebudeme mít Pokémona, Glemňau a porazíme s Turtwigem, to je pohoda. Jakoby většina hmyzích Pokémonů mi přijde zbytečná, ok? Sorry, jako. Omlouvám se všem milovníkům hmyzích Pokémonů. Upřímně. Tak, máme hotovo? Máme hotovo. Chilos dostává level up. A další tým Galactic Grand poražen. Ok, co tam budeme mít dál? Chceme projít dál, chceme dál. A tady je další. A ty budeš jejich vedoucí. Commander. Ok. Team Galactic, třetí commander, three commanders. Jo, jeden ze tří commandérů. Ok. A nejspíš budeme asi fightit, hádám. Samozřejmě, že budeme fightit. OK. Jeden ze tří speciálních komandérů. Uvidíme, jak na tom budeme. Zubat a sakra. Takže rovnou měníme Pokémona na Luxia. Jasná věc toto. Prostě proti letající Pokémonům ani náhodou nebudu dávat Turtwiga, nejsem Magor. Absolutně ne. Tak. Tak, oba se vyměnili teďka tyhle s tým. Abilitky, to je krása. A my jdeme Thunder šokovat! Budeme šokovat všechny. A Zubat dostal za 3/4, já jsem myslel, že ho to instakilne. Ale ono ne. Super Sonic, snad se trefíme teďka. Budeme muset doufat, hodně doufat, jakože. A jdeme znovu Thunder šokovat. Jsme confused, ano, to víme. Oh no, my jsme se hitli. Ajajajajaj. A U-turn, to bude bolet. Ovšem, U-turn udělá to, že se Pokémon vymění s někým jiným. Takže tu máme Porugly. Jo, tak to úplně nevím, jak bude fungovat. Já se radši podívám, co je Porugly za Pokémon, ale podle mě to bude buď temnej, anebo normal. A jo, to se píše Porugly. Tak, je to normal Pokémon. Oh, way. Takže všechny útoky mu dávají normálně. Jinak Ice a Fire za půlku, Ghost vůbec nic a Fighting za dva. Bohužel nemáme žádné Fighting, takže budeme normálně útočit asi, jako jsme útočili doteď. Ojojojojojojojoj, ne, tak to ne, Luxio mi teda nezhebne, to fakt ne. Ok, dáme tam Turtwiga. Ten by snad mohl přežít. Ten to snad zvládne, doufejme. Scratch, yes, dobrý, máme to, ještě žijem. Razor Leaf. Ok, Growl nám nic neudělá, to je v pohodě. To přežijeme. Máme zmenšený atak, ale to nevadí, protože Razor Leaf je special atak. Takže úžasné, skvělé. A Razor Leaf znovu. Znovu používá Growl, který nám vlastně akorát sníží atak, ale to nevadí, protože
Znovu říkám, že Razor Leaf je special attack, a tak porážíme Porugly. Critical hit neměla vůbec žádnou šanci. Nádhera. Tak. Všichni dostali až na Tertwiga level up. Ty kráso. OK, všichni až na Tertwiga level up, tak to je masakr. Chudák Tertwig. Chudák Tertwig, ty kokos. OK, takže všichni level up, krása. Shello se naučila recover, to je krásný. A switchnem proti Zubatovi zpátky na Luxia. Teď už by měl být out of confuse, když byl vlastně v pokébalu, jestli se nemýlím. Doufám teda, že už je out of confuse upřímně. Protože nechci, aby jsme se zase hitli sami sebe. OK. A jdeme. Thundershock. Yes, nemá confuse, jak jsem říkala, byl v pokébalu, takže už nemá confuse a poráží Zubeta. Je to tam. Tak, a Tertwig dostává 18. level, což znamená, že se nám právě teď bude vyvíjet. Ano, je to tak. Tohle konečně máme vývin. Pojď. Yes. Máme evoluci Tertwiga na Grotla. Samozřejmě. Tada. A máme Grotla, takže já se jdu zase vyměnit miniaturku, jako vždy. Tak, miniaturka změněná a máme Grotla. Uvidíme, jestli se mě učí jistě nový útok. Ne, nevadí. Neberál, nevadí, naučíme se jeho jindy. Každopádně Mars máme poraženou a pana profesora nějakého tady, tak jsme očividně osvobodili. Tak. A tohle to je jeho dcera. Jo, tak tuhle... Tadle se nám říkala, ať ho zachráníme. Je to tak. I think balloon Pokémon will come within again. Jo. Jestli se nepletu. Tak dneska je pátek. Takže, když teďka vylezeme z tady toho... z tady tý laboratoře, tak bychom měli získat... Nebo ne? OK, počkat, moment. My můžeme jít sem, konečně. Což je skvělý. Ale moment. A on by tady měl být totiž jeden Pokémon. Jak jste mi psali v komentářích. V komentářích jste mi to psali. Ale no tak. The balloon Pokémon come, the Vinefold bloom. A bluff it away. OK. Vždyť jste mi psali, že by se měl nacházet jenom v pátek. A je pátek, kde je ten Pokémon? Kde je ten Pokémon? Oh no! Neříkejte mi, že já budu se čekat zase týden. Do prčic. Oh no, to mi neříkejte, že já budu muset zase čekat týden, než se ten Pokémon najde a jakože objeví tady. Oh bože. Oh no. Mně se fakt nebude chtít ale čekat. Protože vy jste říkali, že vlastně jakmile porazíme tady galaktiky v tady tom Windmill něco, prostě v tady tom místě, přesně v tomhle místě, tak takže se pak bude moct najít jeden specifický Pokémon jménem Drifloon, nebo Drifloon, a pak vlastně tak bychom ho mohli chytit. A je to jenom v pátek, což je právě to vtipný. Ale, on je pátek.
porazili jsme to. Je, reálně je pátek, porazili jsme je. Kde ten Pokémon je? Ne, ona musí být noc, ne, ještě řekněte, o můj bože. No to bude hrozné. Každopádně jsme na Route 205 a můžeme se vrhnout na další část hry, což bude Route 205, Eterna Forest a Eterna City, ve kterém nás čeká další gym. Ale to si dáme zase příště. Dneska už jsme hráli hrozně moc, takže se na to podíváme zase třeba zítra. Takže pokud se video líbilo, budu rád, když hodíte like, nebo nějaký dobrý, napíšete nějaký dobrý komentář zase, poradíte mi, jak chytnout toho Drifluna, protože absolutně teďka netuším, jak ho chytit, když jste mi řekli, že v pátek a musím tohle porazit, je pátek, porazila jsem to, ale furt nic. Absolutně furt nic, asi musí být noc, nebo nevím, takže já počkám možná do večera, si to zase spustím, jestli se mi podaří jej najít, uvidíme. A uvidíme se zase příště, tedy možná zítra, možná jindy. Mějte se krásně, houbičky s vámi a zatím, bá bá.